Začínáme za 5, 4, 3, 2, 1. Vysíláme. Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u Parody News, tedy u ranních, odpoledních a večerních zpráv ke kafíčku, kterými vás provedeme my, Marie Čmuchalová a můj kolega. Dnes vás chceme informovat o zcela nové mobilní aplikaci, která v těchto dnech doslova zaplavila internet. Aplikace nese název... Aplikace nese název Rady paní Láry Fáry. Poprosím režii o foto. Obráceně, režii obráceně. Podrobnější informace má přímo z terénu náš reportér Petr Skomola. Petře, slyšíme se? Petře? Petře? Petře! Ano, slyšíme se. Ano, je to opravdu tak. Aplikace Rady paní Láry Fáry v těchto dnech doslova zaplavuje český internet. Aplikace má již přes 6 milionů uživatelů a jejich počet každým dnem narůstá. U mikrofonu už vítáme jednu z prvních uživatelek této aplikace, paní Piškotovou! Promiňte, ale jmenuji se Preclíková, ne Piškotová. Promiňte, já jsem to zkomolil. Paní Preclíková! No, všem vám aplikaci vřele doporučuji, jelikož v naší domácnosti se velice osvědčila. Pomohla nám vyřešit velký problém s naším synem. Můžete být konkrétnější? O jaký problém šlo? Bylo to vážné? No, náš Hubert si vůbec, ale vůbec nechtěl uklízet hračky ve svém pokojíčku. S manželem jsme s něj byli už naprosto nešťastní. No, nakonec se ukázalo, že syn trpí nemocí zvanou Churbesaida. Hubert je ale nyní velmi pořádný chlapec. To je velice zajímavé. Naše diváky by určitě zajímaly podrobnosti vašeho příběhu. Samozřejmě, bylo to tak. Na náš mluvící. Čau, Baruško, jak se máš? No, tam mě nebaví. Huberte, co to má znamenat? Je to, že máš tady takový hrozný nepořádek? Au, to bolí, au. Pořád ti s tatínkem říkáme, že ve svém pokojíčku musíš udržovat pořádek. Teď to je hrůza, jak to tady vypadá. Hned všechny hračky uklidíš. Víš co, tak já ti pomůžu. Polštáře dáme na postýlku, hezky je ustelené. Tak. Knížky na stůl. Ano, knížky na stůl. Tak, plišáky dáme do koše. A knížky zase na stůl, aby se oni nezakopli, že? No, vidíš, že to jde. Pro pána krále večeře, že já jí zase připálila! Nešla z klouby. Byla jsem už naprosto vyčerpaná a bezradná. Rozhodla jsem se konečně.
ona. Co jste udělala? Zavolala jsem kamarádkám. Takže tak tady zkusím, no, musím někomu zavolat, zeptat se, jak je to třeba u nich, nebo já nevím. No, třeba tady zkusím ty pikovou. Prosím, u telefonu Pytlíková. Ahoj, tady Preclíková, prosím tě. Náš Hubert si vůbec nechce uklízet hračky ve svém pokojíčku. Denně moje musím uklízet. Jak je to s vaší trudičkou? To tě lituju, ale asi ti nepomůžu. Zřejmě jste to už dávno zanedbali. To my jsme naši trudičku učili uklízet. Hned jak jí bylo už půl roku. Teď je tak pořádná, že nesnese na podlaze ani zrnko prachu a hned ho zametá. Doufám, že nebude chtít jít trudička k Hubertovi na návštěvu. Asi by ranila mrtvice. Co jsi říkala? Ale nic, jo, tak čau. Pa, pa. Dobře, tak tady zkusím třeba. Harmonie v čudu. Prosím, u telefonu Magda Bulíčková. Ahoj, tady Preclíková, prosím tě. Víš, náš Hubert se vůbec neuklízí hračky v pokojičku. Furt jemu uklízíme. A ten bordel pořád jako vstoupá a už tam nedá skoro ani chodit. Jak je to s vaším Řehořem? Uklízí se hračky? To víš, že ne. Náš Řehořek je velmi choulostivé dítě. Vždy, když si s kamarády dohrají, je pak smrti unavený. Vždy proto dohlédnu na to, aby hračky uklidili jeho kamarádi. Dobře, no to je sice jako báječný nápad, ale já vychovávám Huberta, ne jeho kamarády. Čau! Hrozná neurotička. Prosím, u telefon Drápalová. Ahoj, tady Preclíková, prosím tě. Zajímalo by mě, jestli vaše Zuzana uklízí hračky v pokojičku. Náš Hubert vůbec a je to příšerný, furt jemu musím uklízet. O Zuzaně mi ani nemluv, už od rána jsem jí vlepla asi 7 pohlavků. A zase slyším nějaký rámus, takže brzo dostane 8. Zuzan! Co prdele. Co jsi říkala? Ale nic. Hele, prosím tě, slyšela jsem o nějaké aplikaci rady paní Larifáry. Zavolej tam a pak mi řekneš. Jo, dobře, tak tě strašně děkuju. Jo, tak jsi fakt hodná. Jasný, ahoj. Nazdar. Zuzana, už tam na tebe jdu! Tak, prosím, dovolali jste se k paní Larifáry? Jaké máte problémy? Dobrý den, tady Preclíková. Paní Larifáry, já se omlouvám, že vás obtěžuji, ale já jsem na vás dostala doporučení. Víte, můj syn Hubert si vůbec nechce uklízet hračky v pokojičku. A už jsem fakt úplně nešťastná a prý se s takovými věcmi víte rady, tak poradila byste mi nějak, co mám dělat, jak to vyřešit? Vydržte mi chvilinku. Haló? Haló? Bych vyspadla? Haló? Jsem zpátky. No, jo. Takže říkáte, že si váš syn nechce sám uklízet hračky? Ne, vůbec. Tady to vypadá, že váš syn trpí nemocí zvaná Churbesaida. A je to vážné? Larifáry, nedělejte si starosti. Dá se to velmi snadno léčit. Zkuste moji osvědčenou léčebnou kůru na léčení Churbesaida. Od teďka už nesmíte u Huberta vůbec uklízet, ani mu stlát postel. Vlastně bude nejlepší, když do Hubertova pokoje nebudete chodit vůbec. Za pár dní mi zase zavolejte. Dobře, tak děkuji vám moc krát. Nashledanou. To je velice zajímavé, paní Práštová. Jmenuji se Preclíková. Promiňte.
ale naše diváky by určitě zajímalo, jak to s vaším Hubertem dopadlo. Udělala jsem to, co mi paní Láry Fáry řekla. Přestala jsem k Hubertovi chodit, jenže jsem si všimla, že začal z toho pokojíčku vycházet čím dál tím míň a míň a sedmý den už dokonce nepřišel ani ke snídani. Tak jsem se rozhodla, že paní Láry Fáry zavolám znovu. Prosím, dovolali jste se k paní Láry Fáry? Jaké máte problémy? Dobrý den, tady Preclíková. Já volám znovu kvůli mému Hubertovi. Já zkouším tu vaši léčebnou kůru, nebo co to je, jenže jsem si všimla, že Hubert z toho pokojíčku vychází čím dál tím míň a míň. No a teď už je to sedmý den a dneska už nepřišel ani ke snídani. Tak je všechno v pořádku? Sedmý den, říkáte? Aha. Očividně. Obyčejně to trvá déle, ale Hubert má spoustu hraček a tím se léčba urychlí. Váš Hubert zůstal ve svém pokoji zaklíněný. Jenže co když Hubert tak umře hlady? Láry Fáry, jaké je Hubertovo nejoblíbenější jídlo? No tak určitě čokoládový dort. Dobře, upečte tedy veliký čokoládový dort, kterým provoníte celý dům a pak uvidíte. Dobře, tak děkuju, nashledanou. Nashledanou. A opravdu, udělala jsem to, co mi paní Láry Fáry řekla a čokoládový dort se mi mimořádně povedl. No a Hubert měl už po tolika hodinách tak velký hlad, že si sám hračky uklidil, přišel ke stolu a čokoládový dort spořádal celý sám. Od té doby je Hubert pořádný a ve svém pokojíčku udržuje velký pořádek. To je úžasné! Aplikace nám doslova změnila život. Jak už jsem říkala, všem vám vřele doporučuji. Velice vám, paní Preclíková? Velice vám, paní Preclíková, děkuji! Jistě vás, milí diváci, tento mimořádně zajímavý příběh s happy endem zaujal. A my pro vás máme další, neméně zajímavý příběh, která k aplikace rady paní Láry Fáry pomohla vyléčit dítě z nemoci. U mikrofonu už vítám paní Tumovou, která nám už poví více o problému, který měla se svou dcerou Katkou. Natko. Promiňte, to jsem to zkomolil. Se svou dcerou Natkou. Takže, problémy s dcerou začaly z ničeho nic, když se vrátila ze školy. Bylo to takhle. Ahoj, mami. Ahoj, Natálko, tak co bylo dneska ve škole? Dobrý, dostala jsem dvě jedničky a jednu poznámku. Natálko? Okamžitě mi ukážeš žákovskou knížku. To je v pohodě, mami. Nemusíme... Natálko. Děkuji. Ty jsi byla drzá na paní učitelku. To je v pohodě, nemusí zase dělat nějaký divadlo velký. Prosím. Všechny mami v cajku, nemusíme nic řešit, jo? Jdeš do svého pokoje. Půjdu, protože chci! Ne, protože jsi mi to poručila, matko! Neodmluvej a běž. Jsem doma! Ahoj. Ahoj. Natálko, tatínek je doma a je večeře. Ahoj, Natálko. Nazdar. Co máme k večeři? Kuře na paprice. Cože? Kuře na paprice? Vy to máme furt? Nic jiného, už snad neumíš uvařit. Nic jiného, neznám než kuře na paprice.
Natálko, jak se to chováš? Dobrou chuť. Natálko, nehltej. Už mě nenecháš ani v klidu najíst. Furt se ti na mě něco nelíbí. Všechno dělám špatně. Natálko, mohla bys prosím tě pomoct mamince umýt nádobí? Jsem se tady nějaká služka? Je to tady ty, matka? Proč to mám zase uklízet já? Natálko, jak se to k nám chováš? Udělám to, protože chci! Ne, protože jsi mi to poručil! Nikdy se takhle nechovala. Co se to s ní děje? A to není všechno. Dneska přinesla ze školy poznámku, protože byla drzá na její vlastní učitelku. Co budeme dělat? Jak se jmenuje ta její nejlepší kamarádka? Kamarka Zámečníková. Zavolej k Zámečníkům, jestli se tam také něco neděje. Výborný nápad, zavolám tam hned. Prosím, u telefonu Zámečníková. Ahoj, tady Tumová. Prosím tě, nespozorovala jsi v poslední době na vaší kamarce něco divného? Ne, proč se ptáš, jenom včera dostala dvě jedničky. Jo, ještě jednu pochvalu. Dobře jí, spí a pije, ale proč se ptáš? No vlastně, nedělám si starosti o vaší kamelku. Jde o naši Natálku. Dneska přinesla ze školy poznámku. No, cože? Natálka přinesla poznámku? No ano, a kdybys viděla ten její hubatý výstup u večere? Co? Vaše Natálka, když to bylo tak zlaté, děťátko. No ano. Nevím, jak ti můžu poradit. No počkat, no. Vlastně vím. Zkus si stáhnout aplikaci Rady paní Larifari. Co to je? No, je tam telefonní číslo a slyšela jsem, že tam zavolala paní Preclíková a že prý její syn Hubert trpěl nějakou, jak se to jmenuje, čurbesajdou. A tam to číslo ho úplně vylečilo, no. Fakt? Super, díky, zavolám tam hned. Jo, jo, čau. Jo, jasný, potom? Balíček s lékem od paní Larifari dorazil výjimečně brzy. I když trošku mě zarazila velikost zásilky. Byla jsem zvědavá, co v ní je.
Babušek? Ty budeš Oskar, že jo? Oskare? Aha, ty s dospělými nemluvíš. Až tak, večeře. Ahoj, mami. Ahoj, tata. Je, mami, co to je? Ten papoušek. A můžu se s ním hrát? Je můj, můžu se ho nechat, mami, prosím. Tohle je Oskar, Natálko. Budeme se teď o něj nějakou dobu starat. Na svačce a pak si můžeš jít s Oskarem hrát. Dobře. Dej mi hojznout potvoru! Dej mi hojznout potvoru! Mami, pojď se podívat, ten papoušek mi nadává, je to legrační! Dej mi hojznout potvoru! Asi se to naučil od dětí, které ho hlídali před námi. Papoušci totiž opakují všechno, co slyší. Pravda, pravda, správně! Můžu si jít, mami, s Oskarem hrát teda? Já už jsem se nasvačila. Dobře, můžeš. No tady pohoučí! No tady pohoučí! Jdeme! Teď hned! A já to protože chci hned, protože jsem to pohoučila! Teda, seš fakt dobrý. Já jsem si myslela, že tuhle vtipnou propovídku jsem si vymyslela sama. Tak jdem. Mám strach, aby se od něj nenaučila ještě to, co neumí. Milá paní Tůmová, nezapomeňte, že máte Oskara u sebe teprve první den. Dbejte na to, aby Natálka byla s Oskarem co nejvíce času. A pak uvidíte, není třeba se stresovat. Naschledanou. Naschledanou. Natálko, mohla bys prosím tě pomoct mamince s nádobím? Co to je? Jsem nějaký otrok, jsem nějaký otrok, uděl si to sám, ty jsi taky jedl oče, aj matka. To je konec. Udělám to, protože chci, ne, protože jsi mi to poručil. Paní Tůmová, že jste rovněž spolupracovala.
spokojenou uživatelkou aplikace Rady paní Láry Fáry? Nikdy nespokojená. Mně i celé naší rodině i širokému okolí se ulevilo, že je Natálka zase normální. Máme z toho ohromnou radost. Děkuji vám za rozhovor. Já ještě dodám několik faktů k samotné osobě paní Láry Fáry. Při vytváření své aplikace mohla čerpat z bohatých zkušeností s prací s dětmi. Pracovala v porodnici, jeslích, mateřské a základní škole, dále také v knihovně, půjčovně dětských kostýmů, cukrárně, hračkářství a v neposlední řadě pracovala i u kolotočářů, kde obsluhovala řetiskáč. Sama vychovala 3 kočky a starala se o 16 dětí. Vychovala 3 děti a starala se o 16 koček. Já se omlouvám, je mi to trapné, ale musím to vzít. Volá manželka. Prosím tě, kde seš? Jezdíš si po celé republice a já jsem tady s těmi našimi trojčaty sama. Miláčku. Uklidni se, prosím tě, jsem v živém vysílání. To je mi jedno, rodina je snad přednější, ne? Ben, Robert a Albert pořád žvou a koušou se. Začíná mi migréna. Miláčku, uklidni se. Právě jsem dotočil reportáž o věci, která nám na dobro pomůže vyřešit náš problém s dětmi. No to jsem zvědavá. Já si jdu dát brufen. Nazdar! Nekousejte se! Vážení diváci, jak jste sami viděli, já budu nucen použít a vyzkoušet aplikaci Rady paní Láry Fáry. Ode mě je to teda zřejmě všechno a já se s vámi loučím. Já se s vámi loučím a zvracím slovo do studia. Vracím slovo do studia. Pro PRD News Petr Skomol. Oh,